Dneska si povíme něco o tom, jak jsem přišel o papíry. Slíbil jsem vám dneska to video, bude to asi další video, takže vám přesně řeknu, co se stalo. Byl tam pak ještě jeden velký průsel, byl jsem kvůli tomu několikrát na kriminálce, takže jdeme na to. <kly> přišel mi vlastně teďka nějak minulý týden mi přišel dopis, že mi skončila podmínka, tak tím vlastně mě napadlo to video a ještě jsem vás jakoby vytrl tím, že jdu do vězení, ale do vězení nejdu, prostě mi jenom skončila podmínka. Jdeme na to. Měl jsem hlídání dětí. Měl se, už jsem v tu dobu byl sám s dětma. Jsem největší koko, že jsem tohle udělal. Přiznávám se, Martin Friedom není neomylný. Měl jsem hlídání dětí, byly prostě pryč, byly u maminky. Já jsem v tu dobu měl papíry, normálně na auto, oktávku a dělal jsem montáže po České republice. Pak mě vyhlásili za to šéf, no to je jedno. Šel jsem do baru s kamarádem ze základní školy, jsem šel do baru, jo, kousek jakoby od mého, od mého bytu opili jsme se tam, dost jsme se tam jakoby opili a já jsem se ještě na to zahulil nějak, no, jak jsem byl ožil, jak jsem se na to dal jointa a prostě jsem byl docela zmaštěný a oni nám došli peníze a chtěli jsme pít dál a říkáme, tak jdeme do bankomatu a já mu říkám, hele kámo, mně se tam nechce jít pěška, jsem úplně zhulený a to a prostě jsem línej tam jít. Co jsem neudělal, sednul jsem, prostě se to bylo kousek od baráku, sednul jsem do té oktávky, jel jsem, prostě jel jsem, jel jsem v pohodě, jo, jel jsem v pohodě, i když jsem byl ožralý. nesedejte za volant, ožralý, ani zhulený, ani nijak pod vlivem, jo, jel jsem do takového kopce, s tou oktávkou, sice to má jako pohon na ale hodil jsem si takového drifta jakoby přes kola, ty vole. Jo, a vlastně takhle jsem to tam hodil a z ničeho nic, ale byl večer, bylo třeba deset večer, nebylo prostě už vidět, nebylo vidět, byla tma, měl jsem rozsvícený světla a najednou, jak jsem tam hodil ten bok, tak ve prostřed celnice se mi objevily, myslím, dva nebo tři lidi. Myslím si, dva lidi šli prostě uprostřed celnice. Takže já jsem to strhnul, strhnul jsem to, byl tam takhle plot a barák. Já jsem to strhnul do toho plotu, byl tam jakoby fakt docela dost trmej sraz, jel se už tam ok, s tou oktávkou a největší štěstí bylo, že před tím barákem byla obrovská hromada hlíny a já jsem vlastně projel tou hromadou lí, hlíny, jako v podstatě mě ta hromada hlíny zastavila a ťuknul jsem jenom lehce do toho baráku a z toho baráku spadlo třeba 2 na 2 metry vomítky. Jo, takže na štěstí bylo, že jsem nikoho nezabil, že jsem se jim vyhnul, mohl jsem jít sedět mohl jsem prostě s tím ležít do konce života a udělal jsem tu největší pakárnu, to je jedno, nebudu tady furt říkat, taky jsem kokot, prostě jsem kokot, to já to vím, řeknu vám to dál, jo, no, a takže jsem tam vlastně naboural a seděl jsem v tom autě a měli jsme nějak ty vole, měli jsme se, jo, já jsem tam měl v autě nějakou flašku ještě, jo, měl jsem v autě nějakou flašku, tak jsme ji vytáhli, Myslím si, že to byla vodka, já jsem se prostě napil a já jsem si hned v hlavě první, co jsem si uvědomoval, prostě teďka přijdu o papíry, přijdu každopádně i o práci, protože jsem byl závislý na papírech moje práce, jo takže přijeli prostě z kriminálky, ty, ty co se málem sestřelo, tak zavolali policajty asi, že jo, přijeli z kriminálky policajti, hned mi tam prostě zaťukali na okínko, já jsem tam seděl s tou oknou a říkal mi, pane, co tady jako děláte? A říkám, já jsem prostě tady naboural a byl jsem z toho tak v prdeli, že jsem se musel z toho opít a oni mi říkají, to myslíte jako, že vám uvěříme, že jste nepil před tou jízdou? Přijeli asi další dvě nebo tři auta uh, z kriminálky, nebo prostě policajti státní, jo, a odvezli mě, uh, dali mi tam, tam na místě se měl přes tři promile alkoholu, tři pět, tři šest, něco takového. pak mě odvezli do Beruna na kriminálku, kde to bylo brané z krve, tam už mi to, myslím si, že trošku kleslo pod ty tři promile, jo, takže tak, no, a vlastně ten den, co se stalo, jo, jo prostě tyhle, no, nebo chcete, no, já nejdřív řeknu asi to, co se tam teda stalo, jo. Hele, ten večer jsem z toho byl, ještě ten večer jsem se vrátil domů, jo, nějak mě od policajti odvezli, šel jsem domů a to auto prostě bylo moje, ale moje mamka hlídala děti a já jsem se strašně bál, že jestli se tohle dozví mamka, tak prostě mě zabije, jo. Takže co jsme neudělali, my jsme vlezli na ten pozemek znova, což už, už bylo brané jako vloupání na pozemek, jo, a vlastně jsme se snažili to auto vytáhnout prostě jsme ho tam se snažili, kluci tam vzali nějaký lopaty a tohle z toho, vzal jsem se sebou nějaký kamarády, oni si vzali nějaký lopaty a snažili jsme se to auto vyhrabat. Couval jsem s tím, prostě jsem hrabal, byli jsme tam asi tři hodiny, vůbec se nám to nepovedlo, to auto jsem tam nechal. Druhý den mi klepala na, na dveře doma máma, i s policií šel jsem prostě tam k tomu auto, vytáhli se to, to nakonec dodávkou vytáhli jsme to nakonec dodávku, máme mě prostě totálně seřvala auto na odpis, auto na odpis do tří dnů bylo pryč, prodaný, nechtěl jsem to opravovat. V práci průser musel pro mě jezdit 50 km kolega sem tam, ať by jsem mohl jakoby nabrat věci ve skladu prostě na montáže a jec na montáž, všude mě prostě vozil pak domů, takže vždycky hodina ráno a hodina večer kolegovi navíc, jo, prostě, tak nakonec jsem tu práci přestal dělat. Šel jsem do té lisovny, kde jsem přišel o ty prsty, No, takže jsem vlastně nastoupil do té lisovny, no to je jedno, a potom vlastně jsem šel na kriminálku a tam jsem šel jako bych pani a ona mi říkala, že buď dostanu 50 tisíc pokutu, nebo dostanu prospěšný práce, anebo že dostanu podmínku a že to rozhodne souce. A já jsem tam tu pani strašně moc prosil, že jsem samoživitel s dvouma dětma sám, že potřebuji chodit do své práce, že ty prospěšní práce, že prostě na to nebudu mít čas a že nemám peníze, ať bych to zaplatil, jestli by to nešlo nějak udělat na tu podmínku. Ona řekla, že to neovlivní, že to udělá ten soud, ale že mu to navrhne. Navrhla to tomu soudci, prošlo mi to, přišel mi dopis, že mám 24 plus 8 měsíců podmínku, což bylo 32 měsíců, myslím, jestli umím počítat správně. Tu podmínku jsem neporušil, skončila mi minulý týden, můžu si znova udělat papíry, ale pak tam právě byl největší průser to, že mi znova začaly volat z kriminálky a já jsem říkal, jako proč mi volají a co se děje. A já jsem prostě přišel na tu kriminálku. No a co se nestalo, co jsem od nich slyšel? Pane, vy, když jste tam naboural s tím autem, hele v tom beráku nikdo nebydlel, to byla chata, jo? Pane, vy, když jste tam naboural s tím autem, co jste tam udělal na, na tom pozemku? Já jsem říkal, jo, přiznávám se, půjčili jsme si tam lopaty, někdo mi to hodil do ruky, jo? Někdo mi to hodil do ruky, prostě už nevím z těch kluků, kdo to byl. Jo, a, a co jiného jste tam vzali? Já říkám, nic jiného jsme tam nevzali nic jsem nevěděl, přísahám nic, že jsem nevěděl, jo. A oni, a co ten alkohol, zmizela tam celá lednička alkoholu, několik bas piva, já říkám, cože? Já, já, já měl celou noc strach, že jsem přišel po, o papíry, že přijdu o práci a myslíte, že bych vám tam ještě, že bych tam jako něco ukrat? Prej, kdo tam všechno byl s váma? Tak jsem to tam musel říct, jako kdo mi pomáhal vytahovat auto, o ničem nevím. Pak někde zpětně na kamerách dohledali, že někoho viděli, jak ho vlastně tam teď odnáší basy. Zároveň to bylo braný tak, jako že tam byl proražený plot pozemku, takže tam mohl vlézt kdokoliv za tu noc, jo. No prostě měl. Ře... Kluci, ty, ty kluci taky chodili na kriminálku a házeli to všichni na, na, na někoho jiného. Nakonec jsme se na to celkově skládali, asi platil jsem 4000. Uh, musel, musel, jsem zaplatit plot, jo, plot, který vlastně jenom ten majitel vzal, on tam pak přijel druhý den ten majitel, že jo, z té chaty, od té chaty teda přijel mé z domova, jenom tam zapil, zapíchnul ty kuny znova do toho a chtěl za to asi 30 litrů. No, jo, chtěl za to asi 30 litrů si nebo nějak tak, no a plus ještě za tu vomítku, no ale jinak jsem pokutu nedostal, lidi se mě ptali jak to, že si nedostal žádnou pokutu za autonehodu, já jsem prostě dostal tu podmínku, já jsem dostal tu podmínku takže tak, jo no a ještě bych tady chtěl udělat si nějakou menší reklamu www.sickmortem.cz www.sickmortem.cz má tam takovýhle merch, je to vlastně producent, který dělal i ZNK hudbu, jakoby Řezníkovi a tak dále, má tam takovýhle skvělý mikiny a tohle z toho, když tam zadáte slovej kód Freedom, Freedom99 má tam normální kolonku na slový kódy, tak uh, máte slevu na poštovné, budete mít zadarmo poštovné, hodím vám to sem do poznámek, ty odkazy a tohle. Takže to je asi všechno, co bych o té auto nehodě chtěl říct. Zachoval jsem se jak úplně největší kokot, koště nejvíc mě to ponaučilo. Budu si obnovovat papíry, chtěl bych prostě mít zase práci, která závislou na papírech jo, a zároveň prostě potřebu auto. Jo, já jsem byl zvyklý na auto mít auto, takže tak, nepijte za volantem, nehulte za volantem, mohl jsem sedět, mohl jsem přijít o děti, mohl jsem mi převrátit celý život z hůru nohama a moho, moje děti mohlo být, Bůh ví, kde jsem největší sráč a hajzel a prostě jsem tohle celý posral, ale zároveň mi to dalo úplně mega po naučení, prostě už se za volantem nenapiju, prostě jo a alkohol je z hou, houbalictva a vyserte se na to, nepejte prosím. Zatím se mějte a vyhlašte mě jako jsem Zatím čau.